A bylo odstartováno. Vidíte, mohutné rozeběhy, náskoky na koloběžky a už to jede. Tak kdo dneska zvítězí? Bude to Marek Kadlec, Michal Kulka nebo Tomáš Pelc? Jakou strategii zvolí Ultima? Jakou strategii PSPKK Plzeň? Uvidíme. Ale odstartu se neslyšně Tomáš, Marek, Vašek, Pepe a už se to tam štosuje. O víkendu 19. a 20. září zakončili koloběžkáři letošní sezonu. A to tak, že loňské představení nejlepších koloběžkářů republiky těsně před mistrovstvím světa se letos dokonce podařilo trumfnout. A to jak počtem závodníků, tak i výkony. Přestože se jednalo o poslední podnik Rololigy a o vítězích celoroční soutěže, bylo vesměs rozhodnuto, brandýské tratě přilákali téměř kompletní českou špičku. Sobotní 31 km dlouhý závod přes Břízy, Konětopy a Sudovo Hlavno projel jako první Tomáš Pelc průměrnou rychlostí 30 km v hodině. Vítěz si odnesl putovní cenu v podobě přilby svatého Václava, kterou loni pro sebe získal plzeňský Marek Kadlec. A tady je boj o třetí místo, tak tady se ještě ukáže. To je skupina, tam to bude asi padat. Nedělní 12-kilometrové mistrovství České republiky v kritériu v houštce se jelo také ve vysokém tempu. Vždyť i letos 17. čas v cíli by loni stačil na vítězství. Kamarádský souboj o vítěze nejen v tomto závodě, ale možná i celé Rololize, já nevím, jak to tam je podobě. Tomáš nebo Michal, Tomáš vypadá, že má více sil. Tomáš Pelc! Vyhrál opět Tomáš Pelc a potvrdil tak svoji dominaci v letošním seriálu. Zázemí v letním kině Houštka bylo důstojnou kulisou pro vyhlášení mistrovského závodu i závěrečného vyhlášení celkových vítězů Rololigy. Na startu jsme mohli zaznamenat i zvýšený počet domácích borců při sbírání prvních zkušeností s koloběžkovým pelotonem.